jak stojí blbě. To je peklo stroj, víš? Ale drapa se to pěkně pomaličku na listě. No, to tady má drapáky. No, tady už je to se otočí. To už to normálně, o tom asi těžko. To je hezčí pohled. To jo. Nehodím to právě. Nevyhodíš. No, rád bych. Ale. Otočit kolesa. No když tak se povede dole. Jo, počkej, já to tahal na druhou stranu. No, tak si tam dáme dvojku, zastaneme želízcí a sklouzneme. Sklouzneme, no. Já jdou píče. No počkej ty vole, držel jsme na silnici. Já sklouzneme, vole. To by to tady měl ten můstek aspoň. Ha